Ne, to nebylo jenom jakoby něco, to bylo víc věcí, které se prostě těch posledních pár dnů staly. A člověk najednou věděl, že prostě to všechno, co říkal, takže je to zbytečný, že to je vlastně zase další lež. Já jsem myslela nejdřív, že já jsem špatná, ale všimla jsem si, že on takto křičívá i se svou maminkou, která tady až do roku 1993 žila. No a že vlastně je to jeho rys takový, který, se kterým člověk musí počítat. Neposlouchala jsem nikoho, on má děti, on byl ženatý, něco asi bylo špatně. Byla jsem zamilovaná. To byla asi moje jedna z největších chyb v tomhle vztahu. Já jsem se lekl, jestli jsem se nedostal do stavu schizofrenie. Ta láska, ten vztah byl tak silný, že ovlivňoval myšlení natolik, že už jsem nemohl vůbec od toho cuknout, ono se mi to vracelo pořád. Stále hledáme odpovědi na to, proč lásce po čase dojde dech a jak ji znovu vzkřísit. I přes hromady odborných teorií a rad těm, kterým se zhroutil svět, to nejde. Proč se skoro každé druhé manželství v Česku rozvádí? Nejčastější příčinou je nevěra a alkohol. Tak ono se to trošičku vyvíjelo, protože ve skutečnosti, když jsem ho potkala poprvé, tak mě ani jako zamák nenapadlo, že by mě mohl nějakým způsobem zajímat, nebo že by to byl takovej nějaký asi člověk, se kterým bych chtěla něco trávit. Ale potom vlastně, jak jsem ho začala trošku poznávat, tak samozřejmě to bylo najednou a pak to přišlo. No pojď sem, co jsi tady proved zase. Paní Radka, obchodní ředitelka pekáren, se vdávala v nadšené době revolučních změn z lásky. Nezbydlí odděleně od manžela a čeká na první rozvodové stání. Co? Říkala jsem mu hnedka na začátku, že si nemyslím, že by to bylo na dlouho. Říkala jsem, že si myslím, že to bude tak na 14 dní ten náš vztah. A to bylo teda na docela dlouho. To paní Marie z Novoječínska o rozvodu vážně přemýšlela už brzy po svatbě. Její muž se začal chovat nevybíravě, agresivně. Později vyšlo najevo, že trpí duševní nemocí. Chodili jsme spolu 2 roky. Nezdálo se mi, že by byla to taková po roce vážná známost, takže mi se nezdálo, že by měl nějaké takové svoje jakési zvláštnosti, to podivinství. No a právě začaly problémy s tím, že jsme ty děti nemohli mít. Měla jsem vlastně takovou cedulku, že jsem sekundárně sterilní. No a můj muž začal mluvit o tom, že teda když děti nebudou, že on by se rozvedl, že do 30 chce dítě. A já jsem dostala recept, který byl na routu zahradní s červeným vínem. Jsem ho pila a tak se opravdu potom podařil můj nejstarší syn Pavel. Tady mám Pavla, 1969, 1970 byla za rok na to dcera. A pak za 8 let byl Tomáš a 78 Alice. Takže jsme měli 4 děti, u těch 4 jsme se museli zastavit, protože můj manžel by to asi nějak těžce nesl. Cocktail zombie bar, drinking and singing in the rain. I like to move it, move it, I like to move it, move it. Život bezdomovce v centru Prahy zažívá po rozvodu Štefan Stachova. O rodinu a střechu nad hlavou přišel kvůli gamblerství, alkoholu a nevěře. No, teď jsme v podstatě na Václaváku. Pro mě ten Václavák po rozvodu se stal domovskou stanicí. To je opravdu místo, kde žiju, trávím volný čas, kde mám přátele a zároveň kde mám i práci, protože já se nabízím turistům jako doprovod nebo jako zábavu. Někdy i jako překladatel. Podle situace. No, jak by mohli se zastavit? U nás cigáni mě 40 raz svarovali vše výši. Já vždycky provozuju turistů. Inženýr, geolog, který
který mluví plyně několika světovými jazyky, si ve svých 50 letech uvědomuje, kolik nadělal životních kopanců, ale jen do té doby, než si dá prvního panáka. Já vlastně, jakoby, že jsem napůl Rus, mám ruskou duši asi zřejmě, protože dědeček byl Karelofin, babička Moskvanka, máma taky Moskvanka, ocko Slovák, no a já jsem Čech. Chci se vrátit, ale jako vítěz. Moje bývalá žena má křestní jméno Katuše. Dozvěděl jsem se, že si vemu právě ji, protože ona byla ze všech opravdu nejpříjemnější, nejpřátelštější. Ale co je zajímavé, že doopravdy, když to tak zanalyzuju, já jsem si ji spíš bral víc jako kamarádku. Až v manželství jsem najednou zjistil, že to je perfektní ženská. Nejenom v kuchyni, nejenom v dalších ostatních záležitostech, no a pak při výchově dětí. A já jsem ji začal čím dál víc milovat. To se čím dál vystupňovalo a gradovalo. To vlastně, to bylo v podstatě to, o čem jsem vlastně v životě toužil. To jsem chtěl, jo. Můj bývalý manžel je nádražák a potkal jsem ho v restauraci, když jsem tam byla. Pak jsme se tam setkávali a nakonec teda jsem u něj začala bydlet a pak jsme se na základě těhotenství nakonec vzali. Věnoval se svému koníčku a to byl fotbal, hrál fotbal. Ale i chodil do restaurací. Všem nepil tak často nebo moc, takže jsem to v tom žádný problém neviděla. Postupem se to zhoršovalo, jeho chování se zhoršovalo s tím, že fotbal přestal hrát, protože ze zdravotních důvodů. A to byl ten kámen úrazu, protože tím pádem mu nezbylo nic jiného z koníčku, než návštěva restaurací a chodit domů v podnapilém stavu. Ale jeho první cesta byla vždy do hospody, jelikož jeho pracoviště je nádraží, jeho bydliště je nádraží a restaurace se nachází na nádraží. Dokonce stejná ulice a stejné číslo. On to má všechno na jedné adrese. I když dnes soudní úřednice paní Květa nemluví ráda o svém bývalém manželovi posunovači na dráze, také ona se vdávala z lásky. Ještě to máme teda před sebou, že jo, ty věci. Co se týče nějakých rozvodů a dělení majetků a tak dále, to tam samozřejmě ještě něco může být. Doufám, že si to vyrovnáme. Radko, co se ve vás odehrává po 18 letech v manželství? Takové vzpomínky. Vzpomínky na dobré nebo na zlé? Vzpomínky na to dobrý. Kolikrát jste se chtěla, paní Marie, během manželství rozvést? No, za náš vztah jsem možná i tisíckrát si přála, že se rozvedeme, protože to někdy bylo takové dost až násilí nebo nějaká takové zlo, které z něho vychází. On možná za to nemůže, má to v sobě nějak geneticky. To je právě krásné místo. Já jsem vlastně celé manželství slyšela od jeho maminky i od něho. Ty tady nemáš ani ně, no a já jsem přesto to tak nějak vydržela. Dcerám ale radil, vemte si takové muže, kteří jsou bohatí, jo. A tak já mu občas řeknu, já jsem poslechla tatínka a držela jsem se tě, protože máš chalupu. No tak to nesnáší, jo, takové řeči. Já jsem taky prostě zůstala v tom manželství kvůli tomu, že jsem prostě musela anulovat ty jeho jako před svatbou takové ty sliby a potom anulovat zase ty jeho nějaké agrese nebo nějaké takové ty jeho špatné nálady. A zůstal ten střed a v tom středu, jo, v tom gro, jsem zjistila, že je velice pracovitý, že je pečlivý, že má určitý rád režim, řád. A to jsem teda včera si vymohla, že to ukážu, jak to všecko má odměřené. To je z těch stromů, co pokácí, tak dělá větvičky. A tady to má všecko, tady podívejte se, jak vrstvené nějakými kousky koberce a tak pečlivě tam má nachystáno. Já na ní prostě nedám dopustit. Ano, ve finále potom, když mě opouštěla, tak by udělala všechno pro to, aby se mě zbavila. Ale v základu je to dobrý člověk. To znamená, to je jenom o tom, že
kdo pořádně miluje, tak když se to obrátí, tak pořádně nenávidí, ale pořád je to totéž. Jo, já to prostě beru úplně pozitivně, i tyhle ty věci, jo. No, takže já si můžu za ten rozvod, to řeknu na rovinu. Ale na druhou stranu pak už přišly takové následky, že jsem se s nima musel smířit, ale nedokázal. Protože ztráta rodiny, přátel, peněz, majetku, dokonce nakonec i svých pracovních pozic, společenské prestiže a svého města mě dostalo do toho, že jsem vlastně skončil v lesích, telefonních budkách a bloudil po republice a byl jsem mimo. Já jsem před rokem začal zpívat. No a v současné době vlastně chodím do všech karaoke barů a zpívám karaoke. Vol, jsem chudý jako stelní myš. Na půdě půdy jsem mýval svůj skvíč. Štefan žije z ruky do huby. Něco si vyspívá po barech, má také provizi za turisty, které naláká do nevěstince. A pořád čeká, že z něj bude ještě jednou hvězda. S bývalým manželem máme syna, teď mu bylo v září 10 let. Chodí do 4. třídy, do základní školy pro děti se speciálními poruchami chování, protože je trošičku hyperaktivní a nesoustředí se. Počkej, se podíváme, co jsi hodnocený. Co to je? Hvězdička. No a co to je? To je jako dobře, že jsi hodnej, jo? Ty a hodnej. No, to se spletli. Že se spletli. Květo, kdy se vaše manželství nenávratně zhroutilo? Poruchalo se to ve chvíli, kdy jsem po druhé otěhotněla a on mě donutil psychickým nátlakem. Psychický nátlak byl z jeho strany k umělému přerušení těhotenství, který já jsem nechtěla podstoupit, protože pro mě není důvod. Existuje pár málo důvodů podstoupení potratu, ovšem já jsem nebyla ani jeden z těch důvodů, který bych mohla podstoupit. Nevím, jak se mu to podařilo. Prostě nějakým psychickým nátlakem mě k tomu donutila, já jsem ho teda ten potrat podstoupila a v tu chvíli jsem ho začala hodně nemít ráda. Maria, čím byl váš muž před penzí? Můj muž vystudoval průmyslovou školu v Ostravě a byl technolog. Takže on vyžadoval i doma, abych třeba sůl nesolila, solí z výšky 10 cm, ale těsně nad tím a různé takové, aby nechodila do ledničky 10x, ale abych si to promyslela. Takže toť po té stránce byl technologem vlastně i v domácnosti. No a v tom našem vztahu taky. Tu je 48 krabiček, které vždycky o milimetr menší a pořád menší, až ta nejmenší má 16 mm, jo, a je v ní bonbon. Tak já jsem to včera si dala tu práci a ukazovala jsem mu, to bylo to v řadách tady na stole, že v té době to bylo, byl takový ke mně milý a hodný a že jsem měla radost ze života a z naší lásky. Tak jsem to, tak to, to on dovede prostě takové, že je to vždycky o ten milimetřík menší a menší. Tak to obdivuju, to bych asi taky od žádného muže nečekala, tak takový dárek byl za slovo. No, tak ho schovávám takovou dobu. Tady bývala Radka šťastná, než od nevěrného manžela nakonec se synem odešla. Tady jsem bydlela, no. Tamhle ve druhým patře. Ten výklenek, ten byl náš. Teďka tady jsem taková smutná, ale mě to zase tak smutný už nepřijde. A naopak některé ty příběhy mi přijdou takový hrozně už teďka zpětně veselý k pousmání. A to bylo takový drobných zážitků, bylo vlastně hodně v tom životě. Když jsem třeba na něho někdy čekala a někde, že jo, seděla jsem u stolu a tam byly slečny a povídali si, že předcházející týden byli někde na koncertě a ta jedna říkala, že se tam líbala s někým a děvčata se jí ptali u toho stolu s kým a ona říkala, no s tím kytaristou z Halí Belí. Tak já jsem tam tak seděla a pak jsem vstala a šla jsem pryč, protože on zrovna za chvíli za mnou měl přijít a tak mi to přišlo strašně hloupý tam sedět a tohle poslouchat.
Obvodní soud pro Prahu 5 rozhodl samosoudcem ve věci navrhovatelky a odpůrce ve věci rozvodu manželství takto. Manželství navrhovatelky a odpůrce se rozvádí. Takto drsně zní věty z úst soudních úředníků a přitom ve svatební síni to začalo tak hezky. Ona fakt byla spravedlivá v tomhleto, ale já jsem občas ujížděl tomu alkoholu zase, za zády. Uvedu příklad. Nebudu pít. Schoval jsem si na balkoně flašku. A já jsem zapomněl na to, že za mnou půjde na tu cigaretu, no a já si tam zrovna přihnul. Pil jste hodně, Štefane? To ne, já jsem chodil tak, aby to na mě nebylo poznat, ale potřeboval jsem si pořád něco dát. Neměla vás žena za podivína? Já bych řekl, že mě považovala přímo za potenciálního vraha. Uvedu příklad, ona dělala na radnici. A já jsem za ní přišel a prosil, že bych se s nima chvilku setkat, že bych chtěl vidět děti, že moc po nich toužím. Ona udělala to, že najednou v té kanceláři rozházela všude věci a zavolala městskou policii. Ona byla v podstatě velice vlivná osoba na radnici. Takže oni přišli, městský policisté, a sdělili mi, že jsem tam rozházel věci, že musím odejít. Ale mezi tím avizovala policisty, protože já jí zavolal předtím, tak jim avizovala, že jdu zabít. Tak mi to sdělil jeden z policistů. Došlo k útoku mého bývalého manžela na mou osobu způsobem, že přišel domů opilý a on mě srazil k zemi, byla jsem čelem k zemi, začal mě škrtit a slovy ty vůzovky, ty svině, já tě dneska zabiju, a přitom mě škrtil. Mezitím stačil probudit mého syna, nebo našeho syna, jelikož se to odehrávalo všechno v tom pokoji, kde syn přespával, nebo spal, hrál si, dělal úkoly. No a syn se samozřejmě probudil a začal plakat. Nakonec se synovi teda podařilo, vyběhl teda ven na můj žádost a požádal sousedy, nebo aby zburcoval sousedy, o pomoc. Policie teda ho potom odvezla. Syn samozřejmě brečel, ten potom brečel ještě nějakou dobu, tak jsem ho uklidňovala. Bohužel byl syn tohohle všeho svědkem. Ah, jo. Ale teď jsem si uvědomila, když tady na tom něco dělám, že jsem před 10 lety absolvovala operaci prsu, protože často mi tak napadlo, že to je z toho vztahu takového nevyváženého, z toho někdy bolestného. Dneska necítím nějakou újmu, ale je zajímavé, že můj muž se nikdy v životě ani nepodíval na tu, za těch 10 let, na tu ránu, ani se mě nezeptal, ani mě tam nedoprovázel. Mě tam doprovázel právě jeden známý úplně, který mě potkal nešťastnou a říkal, tak já tě tam doprovodím. Takže to bylo dost taky takové, jako dost pro mě bolestné v tu dobu. Takový jeden zážitek úplně hodně ze začátku. Přišel domů, zapálil svíčku, sedli jsme si k svíčce a u té svíčky mi řekl, že se zrovna rozešel s nějakou dívkou, protože se s ní už rozešel a že s ní chodil půl roku. A já jsem se to tak jako spočetla a najednou jsem zjistila, že vlastně s ní začal chodit, když jsem byla v 6 nedělí. A to, když se člověk nabaluje tyhle věci, tak toho je hodně, no. Ale samozřejmě tomuhle předcházely ještě jiné a jiné věci v životě vlastně našem společným. Tam těch jeho přítelkyn bylo víc a vždycky to tak nějak jako přišlo, potom to odešlo, nějak se to objevilo v tom životě. No a teďka tato poslední, to už jsem vlastně nevydechala. Nechyběly vám děti? Tak moc, že to se nedalo vydržet. Přiznám se, že některé kritické situace v tom jednání mezi mnou a bývalou ženou, kdy já jsem chtěl dosáhnout toho, abych je viděl, a ona to limitovala pouze tím, že doplatím dluhy na alimentech, takže se vlastně oddalovaly ty termíny setkání, když jsem třeba přijel a 2 dny tam chodil, zvonil. Já jsem to možná přeháněl, já jsem taky hodně telefonoval. Do poslední koruny jsem pořád volal, že se s nima chci vidět. Jo, vlastně to pro ní možná bylo otravné. Ale jako neustupoval jsem, ale ona taky ne. No, takže výsledek je 0.
Takže vlastně rok a tři čtvrtě jsem bydlela stále s bývalým manželem po dobu rozvodu. Samozřejmě čím déle jsem bydlela, tím jeho nátlaky, jeho, dalo by se říct, psychické týrání, jenom tím přískáním, jenom tím nadáváním, snažení se, že mi bude zavírat topení, že mě jeho psychický nátlak stačilo to, že byla zima, on zavřel topení, otevřel okno. Já samozřejmě u toho okna spala, mě byla zima. No jemu zima nebyla možná, protože on topil zevnitř. Jsme pořád tady spolu vydrželi jsme, i když je to vlastně takový spíš takový přátelský vztah, teď už dost let. Ale já ho chápu, tak já si beru ho, že má určitou nemoc takovou, kterou jsem slíbila u toho, když jsme se brali. Tehdy na místním národním výboře v Kopřivnici jsem slíbila, že budu s manželem v dobrém i zlém, tak to kolikrát nějak tak beru v úvahu, že ho postihlo nějaké takové, že se zhoršilo, zhoršila ta jeho nemoc, tak nemůžu ho opustit, pokud mě přímo nevyžene, když mi často ukazoval na dveře, že můžu jít. No a v tom je právě ten náš vztah takový mimořádný, no tak já vím, že to nebude sloužit jako vzor nikomu, ani možná takovou trpělivost nikdo nenajde. Dnešní ženy jsou spíš pro řešení úplně radikální. Ale zase jsem brala v úvahu to, že bych moje děti nikdy nechtěla, aby vychovával někdo, kdo k ním nemá vůbec žádný vztah, žádnou nějakou lásku, i když neprojevenou. Tak asi jsem to nějak tak to pokusila dotáhnout do dneška. Tak pojďte. Kde jsi seděla, děsinko? Tady? Tady a tady? Radostí jsou Marí vnoučata, pro která žije celým srdcem. Z našeho revizu. No, to je zase bordílek. Děťátko tady nechalo. To se dalo čekat, jako vždycky. Musíme uklidit. Maminka, když přijde z práce, tak je tady od uklízení. Jak snáší váš syn, že se chcete rozvést? Jak to snáší? Tak já myslím, že je teďka docela v pořádku. Je to takový jako to, že jsme se přestěhovali, že máme nový život, že máme nový zážitky, vzal tady ten celý byt jsme si zařídili. Takže jo, tak myslím, že je to vlastně všechno v pořádku. Aspoň když se o tom spolu bavíme, tak si myslím, že se tváří úplně v pohodě. Mám dluh na alimentech 200 tisíc, čistě z principu, že jsem ženě, i když jako bezdomovec, mohl něco zaplatit, ale z principu neplatil, takže ve výsledku byl jsem odsouzen už 11 měsíců, nepodmíněně, takže půjdu sedět, ale jenom proto, že mi žena vlastně nikdy nedávala děti. Ovlivňovala je proti mně, ale zase ji chápu. Prostě ona chtěla hned všechno a já zase chtěl nejprv je, protože já jsem spíš zaměřený na tu citovou oblast. Jo, já jsem takovej trošku srdečnej. Říká se, že psychický nátlak je horší než fyzický útok. Ano, já mám zkušenosti spíš s tím psychickým útokem. Ten je horší, protože proti tomu se nelze bránit. Proti tomu fyzickému se nějak bránit můžete. Pokud zavoláte policii, jsou na vás vidět modřiny, policie ho obviní nebo ho na začátku na 10 dní vystěhuje, v případě, že se to opakuje nebo vaše léčení bude trvat nějakou delší dobu, tak ho i obviní a státní zástupce na něj podá pro ten útok obžalobu, ale proti psychickému útoku se bránit nelze. Tahle ta poslední etapa byla o tom, že jednoho dne přišel, nebo v noci přišel domů a strašně voněl, jako kdyby prošel parfumérií. A tak jsem byla ještě vtipná a říkala jsem mu, že buď to má novou milenku, nebo nová milenka, že má nový parfém. A samozřejmě teda to tak v podstatě bylo, že jo. Tak když si tě lehne do postele a smrdí na 100 honů něčím jiným a je to cítit, tak samozřejmě ti začne vrtat v hlavě, co se zase děje. No a vlastně 2 nebo 3 měsíce na to, to samozřejmě to chvilku gradovalo a takový ty 2-3 měsíce na to se to vlastně potvrdilo. No a pár dnů na to jsem mu vlezla do mobilu, protože
protože ve skutečnosti jsem měla pocit, že se vlastně vůbec nic nezměnilo. A v tom mobilu jsem našla fotky, které nebyly vlastně vůbec starý, a vlastně tam byl, on si nafotil tu svoji přítelkyni při pohlavním aktu s ním. Takže no, to byl docela takovej šok. Tak mi jako došlo, že takhle by to bylo pořád. Tak teď už jsme tady doma, tamhle je azylový dům pro matky s dětmi. Takže tam teď už skoro rok bydlíme. Jaký je to pocit, Květo, když se každý den se synem vracíte do azylového domu? Tak vzhledem k tomu, v jaký jsem byla situaci, tak ten azylový dům je balzám. Balzám na duši. Má tam člověk klid. Zase tolik tam nemá z ničeho strach, neklepe se. Kluk se sklidnil. Vlastně mě řekl, že on by mě v životě neopustil, že vlastně že ten rozchod jsem vlastně zapříčinila já. Vážně? No, že jsem měla počkat, až ho to přejde. To zamilování, nebo co tam měl. A kdyby ho to přešlo? A i kdyby, tak jak dlouho, že jo? Zase do další nějaký přítelkyně, kterou potká. Když někoho chceme, musíme ho milovat takového, jaký je. Yeah, no.